večer, vážení diváci, po čase vás vítáme opět u obrazové. Hezký, pěkný a jsme rádi, že jste tu opět s námi, protože dnes tu začíná nová sezóna s naším populárním Štěpánem Havlisem Havlíčkem. Pojďme si v krátkosti zrekapitulovat, co se odehrálo v minulé sezóně. Ano, tak hned na začátku sezóny přišel debakl. Debakl v podobě rozchodu Štěpána s Adélou. Byl nečekaný, ovšem Štěpán sezónu nezabalil, oklepal se a bojoval dál. Boj přinesl rychlé výsledky. Štěpán zbalil Evu. Okamžitě první ráno si vzpomenul na její jméno a vztah mohl začít. A byla to, Dané, opravdová láska. Ale Martine, nebudeme si nalhávat, že to bylo bez problému. Štěpán musel vybojovat řadu zápasů, v nichž, řekněme, nebyl přímo favoritem. Ale podstoupil úspěšně souboj se smradlavými ponožkami, se svrklým penisem, s holubem a dokonce s něčím mnohem horším. Ano, a pak přišel ten osudný moment. Osudný moment v podobě Adély, respektive nevyjasněného vztahu mezi Štěpánem a Adélou. Ano, Štěpán se pokusil Adélu před Evou zapřít, což mu Eva nedokázala odpustit. Je to tak, Štěpán se dostal do tlaku v playoff a prostě ten tlak nevydržel. Léto tedy trávil sám. Proběhla takzvaná suchá příprava, což není nic příjemného pro žádného sportovce, ale dnes by se to mohlo změnit. Ano, dnes se totiž nacházíme v baru Standard v Příčné ulici 11, kde probíhá narozeninová oslava. The party. Ano, a na tuto narozeninovou oslavu byli pozváni Štěpán i Eva. A je to jejich první setkání od onoho nešťastného rozchodu. Ovšem, hned na začátku už tady máme komplikaci. Ano, je to komplikace ve formě dívky. A ta dívka se jmenuje Karolina Abrahamová. Je to Štěpánova spolužačka ze základní školy a na tomhle večírku se na něj takzvaně přisála. Karolina není základně nesympatická žena, ale kvůli ní tu dnes nejsme. Ne, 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 říkáš to správně, Dane. My jsme tady dnes kvůli tomu, že se Štěpán musí dostat co nejrychleji k Evě a pokusit se získat jí zpátky. Ovšem nebude to mít jednoduché. Karolina na něj hraje takzvanou osobku. Dnešní výzva je tedy jasná. Zbavit se přísavky. Martine, tenhle úkol vypadá zdánlivě snadně, ale už jsme se přesvědčili mnohokrát o tom, že podceňovat soupeře se nevyplácí. Takže jdeme na to. První zápas sezóny je tady. Jo, díky. Tak, na zdraví. Štěpánovo, tak rozhodně nemělo být, tak pojďme pít, ale bylo to spíš myšleno jako tak, já už asi půjdu. Jak dlouho jsme se neviděli? 4 roky? Ne, počkej, to už možná bude 5. No, kdy byl ten poslední sraz? Já nevím, to bylo u Berryho na chatě, ne? Ale ne, nevzpomínat, konverzaci chceme ukončit, ne jí rozvíjet. Jo, ježiš, to bylo hrozný, jak tam koukal se slabinou a rozjeli ten panákový souboj. Ano, panákový souboj slabiny a koukala je vynikající historka, ale ta nás k Evě nedostane. Haló? Co? Vnímáš mě vůbec? Jo, jo, hustý. Hledáš někoho? Jestli tam chceš jít? No, tak to je skvělá nahrávka, řekni, že jo, Štěpáne, chci tam jít! Pojď. Štěpáne, najdi koule a napal to do ní, přímo z vole, pojď. Ne, já jsem v pohodě. Tak to je vyloženě zahozená tutovka. Já už jsem se bála, že se se mnou nudíš. Ne. Aha, tak a teď jsme ještě navíc zahnáni do obraného pásma. A dostat se z něj tam, to bude velmi těžké. Ano, a Štěpán si to rozhodně uvědomuje, stydí se a proto nastalo trapné ticho. Jako na prastarých, pustých pláních. Ovšem, pozor, Dane, co když tohle trapné ticho je plánem našeho borce? No, Štěpánovi jeho předešlá přirozená slušnost nedovolila Karolínu jen tak ignorovat, ale je možné, že jistá porce trapnosti by mohla donutit právě ji, aby to sama vzdala a souboj odklepala. No, ovšem, budu tě oponovat, Dane. Pro Štěpána je trapné ticho také nepříjemné, také ho nemá rád. Většinou to nevydrží moc dlouho, takových 7-8 vteřin. Ale já se dívám, Martine, že jsme na 11. vteřině a blížíme se na 12., což vypadá nadějně. A to vypadá slibně. Ano, 13. sekunda, 14. sekunda. Karolina už cítí Štěpánův pressing. Pojď dál, chlapče, pojď. Napětí stoupá, ale na Štěpánově tváři vidím určité znaky nervozity, což není dobré. No, a je to tady. Ty jo. Ha, je to dobré, konec. 26 vteřin ticha, Karolina prohrála. Vynikající. Tak Karolina prohrála, ale
své místo neopouští, zůstává, no tak kam se poděl smysl pro fair play? Chci říct, že je skvělý, že narazíš na někoho, s kým jenom tak chvíli mlčíš. To je fakt dneska hrozně vzácný. U kluků oni většinou kecají samý blbosti. Tak přece tohle nebylo žádné ticho souznění, to bylo trapné ticho. A tohle je absolutní důkaz Karolininy sociální neinteligence. Já to vím a jsme na tom ještě hůř, než jsme před chvílí byli. Hele, zkoušela jsi někdy rafty na divoký vodě? Ne, ale pro je to super. Tak já nevím, tak Štěpán v tuto chvíli nadhazuje nové téma, tak to snad úplně zabalil a s ním to můžeme možná zabalit i my. No. Matouši, ty jezdíš na těch raftech, že jo? No, to je vtipný, my jsme se o tom zrovna bavili. No, my jsme byli minulý víkend v Rakousku a to byl teda fakt hukot, ta řeka je úplně fantastická. Tady Karolína by to taky někdy ráda zkusila, viď? Fakt? Ale moment, tohle nevypadá na rezignaci, tohle vypadá na nový plán. Ale podívejme se ještě jednou, jak tohle to vzniklo, to nevypadá jako náhoda. Ano. Přece jenom to ticho bylo k něčemu dobré. Štěpán ho využil k odposlechnutí vedlejší konverzace a zapojil do ní sebe a hlavně i Karolínu, což byl perfektní tah. Ano, Štěpán vtáhnul do konverzace víc lidí a tím si vytvořil prostor. Ano, ze dvou konverzantů je jich najednou 7, čímž vzniká pro Štěpána možnost klasické české uličky. A Štěpán ji využívá. Zahájil únik. Je důležité, aby nezahájil zároveň žádný oční kontakt, aby nereagoval vůbec nic. Sklenička, koukat do skleničky, koukat po okolí, ale pryč. Výborně, Štěpán už udělal malý krůček pro sebe, ale velký krok pro lidstvo. Pro lidstvo, ano. Havlis míří ven. Jo, a jsme venku. Vynikající. Teď už zbývá jenom šikovně natrefit na Evu. A Eva ho vidí. Usmívá se, což je dobré znamení. Ahoj. Ahoj. Objali se a s tím se dá pracovat. Ano. Jak se máš? Jo, dobře. A co ty? Taky dobře. Jdu zrovna pro pivko, na bar. Nechceš taky? Ale to je výborný nápad, pivo nás totiž může přivést zpátky k Evě. Myslím, že jednou už bych měl mít na cestě. Tady to máš. Dík. A tak moment, co to má znamenat? Někdo nás předběhnul? To je Radovan, to je Štěpán. Čau. Čau. Hele, už je tam volno. A tak jo? Pojď rychle. Tak se potom vidíme. Jo, jasně. Tak, tohle jsme nečekali a teď je tu zásadní otázka. Kdo je Radovan? Co je to za chlapa? Je to kamarád, nový nápadník nebo dokonce už přítel? Tak teď nevím, ale zdá se, že si jsou docela blízcí. Ano, nevěstí to nic dobrého, já tam vidím debakl. Hele, věděl jsi, že Matouš vede dokonce kurzy raftování? Výborně, a je tu zpátky přísavka, tedy Karolína. Je to na celý víkend, ale prej ti to zaručeně chytne. On se podívá, kde je místo a dá mi vědět. Wow. Já jdu na bar, jo? Ale Štěpán tuto příležitost odmítá a bojuje. Prosím tě, vem mi pivo. Já už to víno mám. Jo, jasně. Tak a pivo se obrátilo proti nám. Čau, ty jsi taky dorazil. Je, čau. No jo. Tak, prosím, bude to 85. Já to za tebe zatáhnu. Fakt? Můžete mi k tomu dát ještě 2 piva. Jasný. Děkuju. No jo. A jsi v pohodě? Jako ty a Eva. Něco jsem zaslechla. Já jsem sem přišel hlavně, abych si s ní promluvil. Myslel jsem, že bychom to mohli nějak zachránit, ale ona je tady s někým jiným. Má tady rande.
Tak je to tady. Poraženecký tón, uznání známosti, Štěpán to vzdává. Krátké bojové vzedmutí je pryč. Aha. S kým? S Radovanem? Jo, Radovan. Hele, Eva tady určitě není s Radovanem na rande. Tak moment. Ne. Radovan chodí s Tadeášem. Že bychom něco přehlédli, Dané. Pojďme to ještě jednou zanalyzovat. No, Radovan se, Martine, zdá opravdu víc zaujatý tím péřovým boa. Což by mohlo samozřejmě znamenat cokoliv, tady není místo pro nějaké předsudky, ale to... Nám to nevadí, důležité je, že jsme zpátky v zápase. A doufejme, že tentokrát už nás nic nezastaví. Haló lidi, poslouchejte mě. Prosím o pozornost. Díky. Jo, díky. Tak, já bych vás předně tady chtěl přivítat a poděkovat vám všem jménem našich krásných oslavenkyň, že jste dorazili tak v hojném počtu. Abyste si nemysleli, že jsme vás sem pozvali jenom kvůli dárkům, tak mám pro vás skvělou zprávu, která přichází právě teď, přátelé. Jídlo zadarmo! Ještě mi vydržte na místech, jenom to trochu zorganizujeme, takže sedejte si ke stolu, jak chcete, a jenom informace pro nezadané dívky. Já sedím tamhle, jo. Tak, můžeme. Pojďme. No a okamžik pravdy je tady. Všichni si sedají ke stolu a je naprosto nutné, aby Havlis seděl vedle Evy. A pozor, Eva už se posadila, teď je každá vteřina drahá. Ale pořád je tady ještě ta objednávka na to zatracené pivo a té se musí Štěpán zbavit. Ano, je to tak, možná by bylo prostě nejlepší rozběhnout se pryč. Možná to vzít po lajně, anebo se prostě nenápadně proplížit skrz osu hřiště. Hlavně Štěpán musí už udělat cokoliv, třeba jako klasickou rugbyovou předávku, prostě pivo z ruky do ruky a rychle do akce. Tady. Děkuji. Fajn. Jde na to. Hele, jo, počkej, Matouš mi poslal to info ke kurzu, tak já ti to přepošlu. No, tak já si ti potom připomenu, jo? Ale tady někdo hodně hladovej. Jenom dej rychle číslo, já ti to pošlu na WhatsApp a můžeš utíkat. A pivo je zpátky v ruce, tak to se nám to raftování krutě nevyplatilo. Tak můžeš. 5895529. Počkej, pomalejc. Žádný pomalejc, musíme pospíchat, protože u Evy na stolu zbývají poslední 4 místa. Je tak rychle. 5895528. No. 955. No, dál. 228, to si nepamatuje tři čísla. 228. Počkej, promiň, já jsem se překlikla. 955, no, dál. 228! 228. Jo, mám to. Jo. Tak hotovo a rychle za Evou. Prosím tě, radši to ještě zkontroluj. Nic nekontroluj a běž! No ne, tady jde o desetiny, tady jde o setiny. A Štěpán musí kontrolovat svoje vlastní číslo, aby mohl dostat zprávu, která ho vůbec nezajímá. Já se pozvracím, já na tohle nemám nervy. No dobrý, tak se podíváš, až se sedneme. Haha, jasně, tak tohle vypadá na definitivní přisátí. Co třeba tamhle? No, pozor, to je správně vedle Evy, je ještě volné místo. Samozřejmě budeme mít sebou přísavku Karolínu, ale co, tohle to je zasloužená remíza, plichta, kříž, dobré to je. Ahoj. A je to tam, Štěpán sedí vedle Evy a o to nám šlo. Přinejmenším bod je doma. Teď už stačí, aby Štěpán vytahl nějakou tu svoji neotřepanou frázi, nějakou veselou historku a můžeme začít slavit. Všechno dopadlo skvěle a my můžeme... Prosím tě, promiň, sedíš mi na místě. Co pak se nám to děje? No jo, mám tady svoje věci. Tak pojďme se na tu situaci, Dané, podívat radši ještě jednou ve videu. Ajaj, tak to je zlé. Podle všech mezinárodně uznávaných standardů je to místo skutečně zabrané. To se nedá oddiskutovat. Vlasáč zasáhl. Copak, chybí židle? Ne, to je v pohodě, tamhle jedna je. Jo, tak prosím. Přátelé, prosím vás jenom taková informace. No, už jsme sahali po remíze a v poslední vteřině se to takhle otočilo, ale v tom je sport vlastně krásný, krutý a nemilosrdný. Čau.
tohle vypadá nakonec, tohle si nikdo z nás nepřál. A bude opravdu těžké to strávit. Po tom všem vynaloženém úsilí. K večeři budou fusily. Ahoj. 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 Někde jsem slyšela, že jsi přišel dneska jen kvůli tomu, aby si se mnou pokecal. Eva sedí vedle Havlise? Tak tomu nerozumím, jak je to možné. Jo, ale jak... Ano, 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 to je vynikající. Beznadějný zápas se v tuto chvíli díky Renatině přihrávce proměnil v absolutní výhru. Vynikající. Tak o čem jsi se mnou chtěl mluvit? Takových zážitků my nemáme moc a proto mi odpustej určité dojetí. Neomlouvej se, Martine. Tak těmito záběry se s vámi loučíme a dnes si odnášíme krásné poselství. Velmi často člověk nese sám tíhu tohoto světa. Ovšem, když lidem dělá dobře, lidé mu to vrátí a dělají dobře jemu. A proto Bůh ti žehnej, Renato. Děkujeme. Lépe bych to neřekl, Martine. Tak my se budeme těšit na vás zase při dalších zápasech.